Narazil do něj zezadu a ujel. Policisté vozidlo našli. Řídil jej 71letý řidič, který cestoval s manželkou, dcerou a vnučkou. Při řízení se mu ale udělalo nevolno a auto vyjelo do protisměru. Jeho manželka okamžitě zareagovala, chytla volant a vrátila auto do správného pruhu. Na brzdy ale nedosáhla. Auto tak narazilo zezadu do předním jedoucího vozu. To poté objela. Auto se ale dostalo ke svodidlům a odřelo je. Žena otočila klíčem v zapalování a zatáhla za ruční brzdu. Tím jízda skončila. Řidiče si do své péče převzali záchranáři. Policisté nehodu dále šetří.